Strana 52, cvičení 5, přečteme si zadání, vypočítejte jednu čtvrtinu z hodiny a kolik je to minut. Hm? To už jsme jednou dělali, ale my jsme si museli převést ty hodiny na minuty, takže je to jedna čtvrtina z hodiny je jedna čtvrtina a hodina má 60 minut, pokud teda z 60 minut takže to se rovná š jedna čtvrtina rovná se 60 děleno čtyřmi a to se rovná 15. Takže jedna čtvrtina z hodiny je 15 minut. Tak. A teďka já mám počítat dvě čtvrtiny z hodiny. Takže a minuty mají být, takže dvě čtvrtiny z 60 minut. Tak, rovná se dvakrát jedna čtvrtina, dvakrát 15 minut a to se rovná 30. Tak a teďka tři čtvrtiny, takže to je tři, ale tři čtvrtiny z minuty rovná se 60 sekund, takže pozor, ale ono to je vlastně skoro stejné. Takže tři čtvrtiny z minuty na sekundy je 60 sekund, ze 60 sekund, takže to jsou tři krát a jedna čtvrtina je zase 60 dělen 4, 15, takže třikrát 15, 30 plus 15, 45 sekund. Rovná se 45 sekund. Tak, tady u toho času to bylo trošku náročnější, že jsme museli e, převádět hodiny na minuty a minuty na sekundy, ale je to pořád stejné, je to šedesátková soustava. Takže já si myslím, že tohle to jsme zvládli také.